Reakce byla velice pozitivní, na show jsem se těšil a jsem strašně rád, že jsem dostal to pozvání a tu možnost být tady. Jako představu úplně nemám, protože samozřejmě pan Kraus je takový hodně nevyspytatelný, to znamená, že očekávám, že ty otázky budou padat vlastně ze všech oborů a oblastí jakoby mého života, takže asi se nechám překvapit. Jako, a samozřejmě těch otázek by bylo několik a mě už je fascinuje na lidech, když něco dělají, s jakým nasazením to dělá, že to nasazení tu energii pořád do toho dává. A mě třeba zajímalo, kde i po tolika letech, když se podívá člověk do historie, kolik už těch pořadů bylo, že vlastně pořád na něm je vidět, s jakým nasazením, s jakou energií do toho jde, a to mě strašně baví. A zajímavé mě, kde tu energii bere. Právě že jsem si myslel, že budu mít trému, ale jako je to tady velice příjemné, takže trému nemám.